Ahoj všichni, vítám vás tady na 10-minutovém blogu choreografii ode mě. Doufám, že si všichni užíváte vědový prázdniny, já teda moc. Tak, aby jsme se společně všichni nenudili, tak můžete si zapnout tady to video a naučíme se takzvanou Savage Challenge, která teďka tak nějak lítá po internetu. Můžete ji vidět na TikToku, na Instagramu, na Facebooku, asi spíš ne, ale tak kdo ví, kdo to tam dá. Tak a půjdeme na to. Začíná to takzvaným krokem Hit the Wah. Dvojité V-O-A-H, nevím, jestli to čte, WA. Tak, všichni ho asi už známe, tak, chytnem, jo? Dělá se to, že i hodíš, chytneš, my teda jenom chytnem, a začíná to přímo na to I'm a savage, jo? Takže I'm a savage. Mám pravou nahoře, botočím a plácnu. Jo, nohama můžeš klidně přidat taky nohy, můžeš i bez noh, je to na tobě. Každý tu challenge tancuje trošku jinak, takže to berte jako v potaz, že nějaký kroky se můžou lišit tady od lidí na internetu, od někoho jiného. Je to challenge, není to choreografie. Takže hit the wah, plácneš. Jo? Pak takový lehčí, v ruce jak chceš, zhoupneš doprava, zhoupneš doleva. Takže jdeš I'm a savage a zhoupneš. Pravo, levo. Zkusíme tohle na hudbu. OK. Hit the wah. Plácnu. Zhoupnu. A teďka jdeme takovýhle kruh rukou, jo, jako mašinka. A u toho se otáčím na tuhle stranu, což je doprava. Tak. A tady nahoru jde bok. Jo? Takže jdeme. 5, 6, 7 a I'm a savage. A zhoupnu, točím, u toho jdu k pravý noze, jo? Takže zhoupnu, točím a tady mi vyjede bok nahoru. S tím se chytnu si ten bok tou rukou, kterou jsem točila, jo? Takže zhoupnu, točím a ještě jednou nahoru, jo? Takhle ukážu bok. Zkusíme to na hudbu. Jsem tady zpátky a jdeme na počítání. Tak. 5, 6, 7 a I'm a savage a houpu, točím nahoru, jo? Tam je takový důraz. Točím, položím a rukami vystřelí levá. Takhle udělá loket a pak natáhne. Jo, je to rychlý. Ca. Jo, hele, tady v každém videu se to trošku liší, jo? Někdo třeba dělá tak, někdo tam nejdřív točí, pak bouchne. Je to na vás, asi jste to viděli, ale tady já to učím tak, že bouchneš, natáhneš a teď přichází vlna. Jo, jak kdo ji umí? Můžete si ji potom naučit ještě zvlášť. Jdeš z levé ruky, jdeš vlnu, u toho se přetáčíš dopředu, vlna končí tady a pokračuje se dál, což teda zrovna ukážu. Jdeš dolů a bouchneš takhle bokem nahoru. Jo? Takže tady skončíš, myslím, že sassy, moody, nasty. Teďka jdeme. Odsud už taková účelovou část. Jdeš nahoru, dozadu, jdeš acting stupid, jo? Tak, jak chceš rukama. Nasty a acting stupid a teďka jdeš. Ruka, ramen, jo? Ještě jednou od toho nasty, bok a jdeš. Acting stupid, já tam dělám bounce. Můžeš tam jenom stát, můžeš tam dělat, co chceš, je to na tobě, je to challenge. Nasty, acting, stupid, pum, ca, ramena. Máš tam třeba červenou ruku a švihneš a mávneš. Jo, protože to bude dozadu. Švihneš a mávneš. Jo? I'm a savage, classy, bougie, ratchet, sassy, moody, nasty, acting, stupid, what was happening, bitch, I'm a savage. Budeme pokračovat dál. Skončili jsme acting, stupid, ruka, ramena,
švihnu, švihnu, švihám pravou ruku dovnitř, ven, u toho jdu dozadu, teďka jdeš cvak, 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 jo, raz, dva, tři, čtyři, a teď přichází ta nejlepší čas, bouchneš a jdeš doleva, jo, takovouhle vlnu, jo, takovej nejvíc pohodovej chill krok, ukážu tak, jdeš, mávneš, mávneš, ca, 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 a teď bouchneš, jdeš, tak, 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 jo, jdu, takovouhle vlnu, už si známe, a jdeš doleva, doprava, doleva, doprava. Jdeme od ca, ca, ramena, švihnu, švihnu, ca, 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 a začínám doleva, jo, bouchnu a doleva. Pšt, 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 OK, tak jdem na hudbu. A pět, šest, sedm, a... Tak si to sedem ještě jednou finálně dohromady na hudbu.